Začíná svatební sezóna a v Jičíně se otevřela nová půjčovna společenských a svatebních šatů Salon Diamond. Název je příznačný pro modely, které salon nabízí. S naší kamerou jsme měli možnost nahlédnout do ateliéru novopatského fotografa Petra Čepka, který s modelkou Kristýnou Sklenářovou nafotil první snímky modelů společenských a svatebních šatů. Protože se takový salon neotvírá každý den, všechny návštěvnice, které přišly na slavnostní zahájení, měly možnost si šaty vyzkoušet. Jaké šaty nabízíte, k jakým příležitostem? Tak nabízíme svatební šaty, nabízíme dlouhé společenské šaty, třeba na maturitní plesy, pak taky šaty krátké, na různý, i třeba i pracovní vlastně schůzky můžeme nabídnout. Potom děláme úpravy, oděvu, potom i šití šatů. Při vstupu do salonu na vás dýchne pohodová atmosféra v podobě příjemně sladěného interiéru. No tak naší hlavní prioritou je, aby prostě každý zákazník, zákaznice byla spokojená, takže se budeme snažit prostě jim víc vstříc, aby si každá našla ty svoje pravý šatičky. Kromě vskutku krásných modelů a dalších služeb, salon nabízí osobní přístup, maximální péči a příjemný zážitek při výběru šatů.